Zkříšení je jedna z nejdůležitějších křesťanských pravd, o kterých se v poslední době mluví možná nejméně. Často se mluví o tom, že jestli jsme křesťani a zemřeme, tak půjdeme do nebe. A i když tohle je pravda, tak to není úplná pravda. Naše konečná naděje není jenom nějaký duchovní nebe, křesťanská naděje je fyzická. Jo, přemýšlej o tomhle na chvilku. Křesťané často říkají, že jdou do nebe. Já bydlím v Šumperku a občas jezdím do Prahy vlakem. Jezdím ze stanice Zábřeh na Morově a musím projet Českou Třebovou, musím projet Pardubicemi a konečně Praha. A řekněme, že by se mě zastavil třeba ráno jo, na nádraží, a když jsem na cestě, na vlak, čekám na vlak z Zábře a zeptal by se smě kam jdeš? A já bych ti odpověděl, do Pardubic. Do nějaké míry by to byla pravda, ale nebyla by to úplná pravda. Ano, do Pardubic jedu, možná se tam zastavím na 10 minut, Pardubice budu projíždět, ale není to cíl mojí cesty. Jedu do Prahy. Stejně v tomhle smyslu jako křesťani nejdeme do nebe. Jo, nebe je mezi stanice. Z nebe očekáváme vykoupení našich fyzických těl. Je to mezi stanice, není to konečná zastávka. Naše naděje je v nové nebe a novou zemi, kde budeme žít ve fyzickém vzkříšeném těle. Ne nějaké eterické nebe, kde budeme poletovat na obláčku, budeme hrát na harfu. Naše naděje je ta, že nebe přijde sem. Že země se promění, že Bůh bude znovu s svým lidem, jeho království přijde. Víříme tomu, jak na základě svědectví písma, které o tom mluví, a na základě Ježíšova vlastního vzkříšení z mrtvých, který bylo fyzicky. Jestli ho následujeme v životě, tak ho budeme následovat i ve smrti. Jeho vzkříšení nám dává naději na naše vlastní vzkříšení. Jestli on vstal, tak já vstanu taky. V jeho vzkříšení vidíme, že to, co Bůh vykupuje a zachraňuje, není jenom nějaká duchovní realita, ale fyzická stejně tak. Je to oboje. Naše naděje není v tom, že tady tomu všemu utečeme, ale že bude všechno napraveno. Bůh stvořil jak tělo, tak duši. A skrze skříšení vidíme, že Bůh vykoupí oboje. Kristus nezemřel jenom na kříži a neporazil jen hřích. Kristus taky vstal z mrtvých a porazil smrt. Smrt už nebude nad křesťanem, ani dokonce nad jeho fyzickým tělem slavit konečné vítězství. V Kristu nemáme naději jenom v tomhle životě. Jestli máme, tak jsme nejubožnější ze všech lidí, říká poštol Pavel. Naopak, naše naděje je věčný život v novém, vzkříšeném těle. Život, kde věčně budeme poznávat, jak úžasný Bůh je. Jestli vás tohle téma zaujalo nebo vás zajímá víc, tak se podívejte na tyhle videa, protože tady jdeme víc do hloubky a je tam víc informací a zároveň taky dejte odebírání na našem kanálu, protože každý týden máme nový videa a nějaký nové informace. Mějte se pěkně. Čau.